hlavenecké zvonečky, malé děti hlavenecké a nejen hlavenecké, které si pro ten dnešní den, pro to dnešní slavnostní odpoledne, pod vedením paní učitelky Veroniky Matulové, opět připravili malé představení. Tak jim držme palce, ať si jim to vyskupujeme. Yeah.
neměl bys šáličku, a to mě právě nebyl bys poslal člověka cizího. Vítr, Číček, promily. Točičko.
kočičko, běž taky na stranu. Co ještě to švápne? Budeme muset dělat novýho kočičku. A pan dohnal. To někdo vystřídal. Musíš toho šedivý hledat. Tohle mi se stále, co prosím, ale...